Kínův smíšený sbor si pro závěr dnešního adventního koncertu vybral 2 písně Bohuslava Martinů. Zvěstování a snídání Panny Marie. Naplnil se televizní čas adventního koncertu roku 2010. A to je už 80. koncert, kterým se nám podařilo společně s vámi pomoci lidem, kteří to potřebují. Díky vám se za ta léta podařilo vybrat neuvěřitelných 132 milionů 32 399 korun. Hluboce za to děkujeme. A přejme si, drazí přátelé, aby o svátečních dnech se ve všech domovech rozhostila pohoda a radost. A přejme si také, abychom se za rok všichni ve zdraví sešli nad adventním věncem. A klid a mír. A plno lásky. Nashledanou za rok. Krásné Vánoce, přátelé. Nashledanou.